výkon byl perfektní dnes v noci. Děkuji ti. Tvoje vlasy jsou krásné. Tvůj ocas je nádherný. Jako můj dick! Co to, kurva? Uklidni se, vlčí prdelko! Co? Přestaň, tohle... Ne, jo. Vypadněte z mýho pokoje! Čo za jedna? Co to děláš, seš normální? Já jsem ji ještě chtěl stihnout a jet. Přestaň s tímhle shitem! Šuš, shit, šuš, shit, šuš, shit! Jsi slabý a já silnej a já vyhraju, protože jsem prostě dominantní a taky silnej. Z toho důvodu jsem vyhrál. A jsi blbej a já jsem ožralej a taky mám rád tvůj mámu, jo, taky... Tak teď máš problém. Dostaneš jak malá děvka. To jaký magic tohle? Co to je? Žádný strach. Jaké je tvé jméno, chlapče? Pověz. Jsem Gregory. Gregory? Čau, dobrá prdel. Můžu dostat? Ne! Proč? Hnusáku. Co to je? Ne, nemačkej to. Tak a máš to, ty blbče, doufám, že to bolelo. Mám nějak sucho v hrdle. Tak tady se schováváš, Gregore, nebo já už tě nebudu dál být, slibuju, že budu hodnej, ale počkej, prvně si tě... Ukaž se mi. Ubožák.